Vítám vás v dalším pořadu. Tady je Radžíš a jsem rád, že se setkáváme. Dnešní den se podíváme do oblasti partnerských vztahů. Připravil jsem si karty bohyním a bohům. Příznačně stojím v zóně partnerství a lásky, takže si můžeme jenom požádat o to, aby ty výklady byly požehnané duchem partnerství a abychom našli nějaký klíček k tomu, jak vyřešit aktuální situaci v našem vztahu. Ať už je to vztah k milému člověku, k partnerovi, nebo milenci, nebo blízkému příteli. Tyto karty jsem vytvořil spolu s Kranty Nevitya. Samozřejmě můžete navštívit i její YouTube kanál, odkaz naleznete v popisku videa. Můžete navštívit i její webové stránky, takže pokud vás zajímá práce této ženy, určitě neváhejte a mrkněte k ní. No a já si tady nechám kartičky. Co bychom měli vědět? Takže kartička nám říká, když něco schováváš, když nejsi sdílný, žena má potřebu vědět, co se děje. Pokud mlčíš, přepadnou ji obavy a začne pátrat na vlastní pěst. Ze strachu obleče bojovný šat. Víš, že stačí málo? Jednoduše jí zavčasu pověz, nic neřeš. Když se hladím na tuhle tu kartu, tak mi chodí, že každý důvěrně známe tu situaci, která v nás vyvolává nejistotu, ty obavy. A známe i to, kdy pátráme na vlastní pěst a klademe různé otázky, které mají za cíl zjistit, co se vlastně děje. Ale protože nemáme vůbec ponětí o tom, co se v tom druhém děje, tak ty otázky střílíme jako šípy nazdař Bůh všemi různými směry a snažíme se partnera, potažmo partnerku, dostat do úzkých, aby už něco pověděl. Ale jako je to se vším, tak ne, každá naše cesta vede k cíli, který si přejeme objevit, který si přejeme tak nějak objevit pro to, abychom získali ten vnitřní klid. A když se nám nedaří docílit toho, co chceme, tak o to víc oblékneme ten bojovný šat. A děláme už výpady, to znamená, klademe takové otázky, které mají za cíl toho druhého zranit, ale nejsou to otázky, na které bychom ve skutečnosti chtěli vědět odpověď. Protože ty otázky jsou vlastně naší vnitřní frustrací z toho, co se nám děje. Z toho, že prožíváme nejistotu. Nehledě na to, že naše nejistota může být podpořená něčím z minulosti. Tím, co jsme si ve svém životě nevyřešili. Ale ta kartička je růžová. To znamená, je to vzkaz žen mužům, ale to, co mi tam chodí, je, že právě teď v tuhle chvíli se dívá větší procento žen. Mnohem větší procento žen než mužů. Tak proč nám padá tahle ta růžová kartička? No, my si potřebujeme nějaké věci zvědomit. Potřebujeme si je uvědomit, abychom, když se to děje, věděli, aha,
Takže já teď oblékám bojovný šat, protože ten druhý není sdílný, protože něco schovává a já mám obavy. A už to, když připustím, že mám obavy, už to, když připustím, že mám strach, to je půl cesty k výhře, protože mohu přestat obviňovat toho druhého z mých obav, z mých nejistot a mohu mu říct, co potřebuji. Víš, cítím se nejistý, nejistá, potřebovala bych, potřebuju, aby si mě obejmula, aby si mě obejmul. Třeba toto může být něco, co vás klidní. Ale může to být variace. Víš, cítím se nejistý, nejistá. Moc by mi pomohlo, kdyby si mi pověděl, co máš v plánu. To mi dá klid. Cítíte ten rozdíl v tom, když jste byli v tom bojovném šatu a ptali jste se na různé otázky, které nechtěli znát vlastně tu odpověď? Je to víc o té komunikaci v tom partnerství, kdy jsme si nějakým způsobem oba rovni. Samozřejmě, ne vždy žijeme s partnerem nebo partnerkou, kteří to okamžitě dokáží reflektovat, to, co jsme teď po nich zrovna v tuto chvíli chtěli. Možná potřebují několik dní k tomu, aby si zvykli na nějaký nový způsob, jak si my komunikujeme. A mně chodí pod touhle kartou, že je pro vás zároveň i chytákem. Tak když jsem sdělil ty svoje nejistoty a stejnak mi to neřekl, tak je to úplně k ničemu, tak je důležité vytrvat. Že tohle z toho může být nějaká první vlaštovka v tom, když budete chtít něco změnit, když budete chtít pořešit nějakou svoji obavu. A je pro vás i upozorněním, že není vždy tím správným řešením věci řešit na vlastní pěst. I ta odpověď toho muže, nic neřeš, je vlastně symbolickým obejmutím. To není, že by ten člověk říkal, nezajímá mě tvůj názor, nechci vědět, co si o tom myslíš, ale je to vyjádření důvěry, že tuto věc zvládne sám, je to důvěra, jeho vlastní důvěra v sama sebe. Takže až příště budete cítit, že oblékáte bojovný šat, zastavte se na chvíli a zauvažujte, co opravdu chcete. No a my se uvidíme v dalším pořadu. Mějte se krásně. Namaste. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šusti, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Edirová, Vendula, Filařová, Martina, Flídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Janošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisechová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Velková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.